Pak přijde za zápas a hlava v píči. Pojď ho, tam jde dobře, pojď to rozhodně. Už ho hotě, už ho hotě. Pojď ho tam. Je tvrdý. Tak vypadalo to tak, jak už co pro máčka, dobrý. Ale to jsme měli shodu jako tým, ale my chtěli pát. Pánové, jdeme, jo? O, ty vole, ty vole. Nejčí si vlak, když já neskáčel pes. My jsme viděl Víťo, jak tady skáče. Vídeo! Tak jdeme, pánové. No, já jsem si to vzal dobrovolně. Mohl být, stejně nepůjdu. Na Karlštejn na nějakej den a on, jako se jenom si vít, a oni hned kouli, vole. Na nozem, vole. Jo, jedeme od začátku, pojď sebou. Jo, jdeme na to, pojďte, vole. Jdeme, jo, pojďme, vole, sebu, pojď! Tam je díra, ze strany. Jo, tam je díra. Jo, takhle. Ale u nás je tady to, ale ne tady to zelený, ale jenom tady to. Ale tam si tam skořelná. No nicka, jenom tohle to tam je. Fakt jo. No, už je to spálený. Moukám, to bude. Tak my hrajeme teď venku ještě, na zápasu venku. Pojď sebu, jde, pojď sebu! Pojď na svoje, každej, pojď! Dobrý, ale řekl si, že ještě zavolá. Dobrý, dobrý. Vráťa.
Tak my se vždycky domluvíme. Jo, no my taky. Ano, pro sebe! Hoď, hoď! Tak jenom... Dobře! No! On chtěl nahrát 14. a nahrál frajerovi, co běžel, šel sama. Čízi, vole, také se dojebat. Pravá, levá! Vytrz, Čízi, tady se nemůžeš také vojebat nechat, vole. Najděj hráče, Oši, naberte to! Tam jsem nechtěl jít, no právě, my jsme taky utekli tam od tady. Pojď ven! To moc zalezný, kluci, to je vole. Filo! Filo! A jde to obsaď. Hory, naber dlouhýho, dělej, pojď! Kolej! Takhle, no. Byl na úkor, protože to odhlásili Češice, takže jsme se stoupili. Koli! Do okresu, no. Pičo, narvi to! Koli! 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 Prácha šel úplně sám po pravý straně! Čízej, kole, kole, čízej, jak dostanete míč, kluci tady jsou volný, hned to zpěte do těch krajů. Nebejte se tam s tím, hned to sem zpěte, vidím na slepo. Oši, zvedněte hlavu, nic se neděje, ale pojďte hrát, my jsme měkký, vole, tam se necháme vojevat na pravým, vole. Pojďte do toho zajít trochu, do prdele.
Ne, pojď, vejdi se, pojď! Vidíme hovnu, co si šedí lidé vyvětí na ty hráče. Hezký balón, Eduále, dobře, oba dva! Pojď! Filoven! Jo, stahujte to ven, nebuďme zalezli na tom velkým vápně. Domino, couvej, domino, couvej, domino, couvej, domino, nemusí. Jo. Dobře, že jsou výborně vybrovaný, dobře. Oši, pojďte makat, vole! Oši, pojďte pilovat, pojďte jezdit. Máro, Máro! Hláňo, Hláňo! Ore, musí s ním! Ore! Ore, říkám, musí s ním! Jsi daleko od něj! To je samý namistrovaný přesně. To je pouze na uši. To je starou vaši. No, to bude jaký... Pětka volná! No, on mě, ani nevíš, kde ono hraje. No, jestli hraje, nehraje. Jo, jo. No, vyzvání, to je tam je ansáblu přesně na to vína, tam je víc lidí, no. Tam je víc lidí než hráčů. No, no. Tady nemáte hodinu nikde, že? Ale určitě. Kaple, vytáhni mu to víc. Pojď, vytáhni mu to. Teď to roztáhni, ne? Zára, Filo, zára! Dvojitý záda! Oh. Hej! Počkej, ještě máme my, ale! Ty vole, on usmeluje! Ještě, má, ještě mu dá balon do auta, ještě mají oni, ty vole, oši! Dobročí, začni běhat, chodíš tam jak šafa! Ty vole, to si děláte fakt... Sám! Sám, do bolci! Bez falu! Záda! Sám! Nemáme míč, jedinej míč nemáme odražený! Oši, pojďme hrát, jsme zalezli! Zalezli na tom vápně. Ještě že tak. Kofič, pojď sem, pojď, Kofič! Ano! Sam! Sam!
Už zvedněte hlavy! Pojďme hrát! Vytáhněte to ven! A pojď sám! Pojď sám! Pojď sám!
Čekej! No! Podělám ty vole! Jo! Musíte si hledat na 2 metry! Na 2 metry, vole! Hory! Blíž hráčům! Vítros, jezděj, vík! Jo, jo! Jsme na ně a stahujte to ven! Jsme zalezli strašně! Oni odpadnou, Pítre! Já klidu už teď! Chce to uklidnit! Pojďte balón! Hoši, pojďte zvednou hlavu! Pojďte si zahrát fotbal, kluci, pojďte! Dobře! Běž tam do toho, běž do něj! Kazí, pojď! Dobře, to je ono! Pojď, pojď tam! No! Jo, ty vole! Dobře, Matez! Máme roh, pojď to využít! Samič, pomož jim tam! No, vyhrožujou, že má spadnout hodně. Těž tam to asi kop, ty vole. Taky ty nový volšou. Taky volšou. Taky to bylo. Měl z balona. No. Čizi! Sledujte to! No. Dej mu to! Už to dal Pítrzovi, vole. Tady nevadí, nevadí, pojď! Tam si mu dá Čizovi! No není, on teď dodělá ještě na záchu školu večerně a on by chtěl na toho slunce, nebo že 30 minut.
No, má za rok. No, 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 aby udělal svou nějakou klientelu. Takže oni ještě může vysykat z nějakého problému. Může, to jako, může jako právník, no, může jako poradit nebo napíše nějaký odvolání, nějaký dopis. Dobře, dobře, hoši, to je ono, jo, tady ty balony, sbírá, to musíš slámit. Ty vole, Jago, tebe už jsem neviděl, ještě žiješ tak, jo. Naši moc nepýtať, můžete běhat. Ty jsou další flašky, vole. To budu udělat, ne? Tlačíme se do nich, ale nevystřelíme. Jsme, vole, na penalti, na vás, nevystřelíme, takhle gola nedáme. Já vím, ale to je strašně...